právo konání výročních trhů. Dnes je toto území součástí samostatné obce Klášter, nacházející se na opačné straně Zelené hory. 28. listopadu 1465 sešlo se na Zelené hoře, která byla v državě Zdeňka ze Šternberka, 16 českých katolických pánů, aby založili katolickou opozici proti českému králi Jiřímu Smoděvému. K jednotě bratrské, jak byl spolek pojmenován, se záhy přidala města Plzeň, Brno, Jihlava a Znojmo. I na tváři Nepomuku se podepsaly boje 30leté války. Po válce se začalo město obnovovat a na místě, kde jak legenda praví, stál rodný dům Jana Nepomuckého, byl vztyčen poutní hrám. Vyrostla i nová budova děkanství, školy, městský špitál a mnoha dalších. A zelenohorský zámek se dočkal přestavby. V 18. století je